Bez školy by nemohla žít. Paní Silva Knedlová z Fryštáku je jednou z nejstarších učitelek u nás. Na nový rok jí bude 82. V malém městě na Valašsku vychovala generace žáků. A stále srší energií. Jediné, co poslední dobou postrádá, je úcta k učitelům. Jak se píše? Severní Amerika a Jižní Amerika. Velké S a velké A. Tady ji vidíte, když zaskočí při suplování v zeměpisu. Je přísná, ale spravedlivá, a to už celých 60 let. Jakmile vstoupí do třídy, děti jakoby přepnuli na jiný pohotovostní stupeň. Co hodina sní, to zážitek. Všecko dobře naučí, je výborná. Někdy je přísná, ale ona to s námi vždycky myslí dobře. Učitelka je víc než normální. Lukáši, já jsem si myslela, že řekneš, že když teda tancuju zároveň s vámi v tom folkloru a tak dále, takže jsou víc než nenormální, ne? Ale pozor, paní učitelka Knedlová, to je léta především český jazyk a pak stejně ctěný tělocvik. Když já jsem učila tato děvčata, čili jejich paní učitelku, tak ten tělocvik byl 100krát těžší, než ho dělají dnes. Děti si myslí, že jsou in a že si na rodiče, na učitele a na všechny dospěláky mohou dovolovat. Což by teda neměli, protože jednou budou potenciálními rodiči a takoví, jak jsou dneska, takové budou jejich děti a budou jí to oplácet. Aktivit i mimo školu má tato bez nadsázky první dáma města desítky. Znají tu každý, ve škole i mimo ní. Charakterově velmi přísná, ale zlaté srdce. Pořád jí vždycky říkám, ať neodchází, ať učí, protože dokud učí, tak je mladá. Musím se zeptat děcek, když jsou tady za mnou, jestli vůbec má ceny, abych já chodila ještě do školy. Popírá zákony biologické, to je nevyčerpatelná studnice nápadů, nevyčerpatelný zdroj energie. Miluji ty děti a já si mezi nimi připadám stále mladá a stále veselá, protože oni mě dodávají tu sílu. V lednu jí bude 82, ale nakonec neskutečné kariéry opravdu nemyslí. Přejeme paní Silvě, učte zhruba do 100. Pro televizi Barrandov z Fryštáku Jančara.